Mým dnešním hostem je Lukáš Hána, lektor a konzultant kritického myšlení, zakladatel konference Krimiš a je spoluautor předmětu kritického myšlení na Vysoké škole ekonomické v Praze. Vítám tě tady. Ahoj Tomáši, díky. A hnedka první otázka je, jak se vůbec dostal ke kritickému myšlení, jaká je tvoje jako cesta k tomu, že jsi teďka lektor? Hele, šlo to postupně. Já jsem jel studovat do Francie a měl jsem tam kurz jako life skill coaching a management, řešení problémů v managementu a takovýhle věci. A mě to hrozně nadchlo, takže jsem si k tomu našel spoustu literatury, měl jsem tam dost času nějak pracovat na sobě. A jedna z těch knížek, který mě jako nejvíc v podstatě ovlivnily, byl Robert Caldini, Zbraně vlivu, kde on jako vysvětluje takový principy, jak se lidi rozhodujou a hlavně takový různý jako manipulativní techniky různých obchodníků a tak. A mně se to jako hrozně líbilo v tom, že jako jsem zjistil, že spoustu těch věcí na mě hrozně jako funguje. A chtěl jsem se tomu nějak bránit, což ta knížka jako byl smysl té knížky, že ho lidi naučit, hele, tohle to na vás používají a když o tom budete vědět, tak prostě bude těžký vás jako nějak zmanipulovat. Takže tohle mě zajímalo, ale potom jsem zjistil, že vlastně ani nepotřebuji nikoho jiného k tomu, aby mě nějak jako zblbnul nebo splet, že jsem úplně v pohodě schopnej nějak oklamat sám sebe. Takže tam třeba mě hodně ovlivnil Daniel Kahneman, Myšlení rychlý a pomalý, taky úžasná knížka. A vlastně mě strašně bavila jako behaviorální ekonomie a tyhle ty oblasti. Takže jsem to začal jako ještě víc studovat a vlastně z toho se vyklubalo něco, čemu teď říkáme kritické myšlení, což je v podstatě celkově nějaká schopnost jako pracovat s informacema a snažit se jako vydestilovat z toho všeho, co se kolem nás děje, nějaký jako důležitý informace, kvalitní, na kterých můžeme stavět. A aby jsme prostě neklamali ať už sami sebe, nebo aby neklamal náhodou někdo nás. A ty jsi teda spoluautor toho kurzu kritického myšlení na VŠE? Nás z Vysoké školy ekonomické oslovili v podstatě dvě profesorky, které to tam vyučují. A jestli bychom s tím nepomohli. Takže jsme se na to vlastně scházeli a řešili jsme, jako, jak by ten kurz mohl vypadat. A zároveň tam vlastně jsme i v roli jako nějakých odborných garantů nebo jako spíš jako z praxe, protože chtěli, aby to nebylo jenom jako akademický, ale aby to byly věci, které jdou opravdu využít potom jako ve firmách v rozhodování. Takže i já tam vlastně mám v rámci toho kurzu mám třeba jedno to cvičení, kde se bavíme třeba o tom, jak vyhodnocovat důkazy, třeba pomocí Bayesova teoremu. A jsem potom třeba u zkoušek, kdy musí studenti obhájit svůj seminární práci, tak to má dobrou pověst takového grilování, kdy my jako jsme řešili třeba jakým způsobem vůbec testovat, že jo, jestli lidi jako kriticky přemýšlejí. Takže nakonec jsme vyhodnotili, že nejlepší způsob je prostě lidi nechat napsat něco, co je zajímá. A nastudovat si k tomu něco a potom se pobavit o tom, jaký důkazy pro to zvolili, proč právě tyhle ty důkazy. A prověřit jejich schopnost argumentace a tohle všechno jsme jako schopni nějak alespoň trošku jako okusit během té obhajoby, takže to je... Takže ty práce musí být většinou postavené, nebo měly by být postaveny na faktech a na studiích, které jsou důvěryhodné. Tak, jakože smyslem té zkoušky my jsme nechtěli dělat nějaký test, jo, multiple choice, kde lidi budou zaškrtávat správný odpovědi a budou si muset pamatovat definice, chtěli jsme, aby spíš se naučili něco používat, takže to je prostředek k tomu, ta seminární práce by měla nějak reflektovat to, co si odnáší z toho kurzu. A jedna z těch věcí, nebo ono je to hodně zaměřený tam prostě na práci s vyhledáváním a potom práci jako se zdrojem jako takovým má být schopný vůbec jako vyhodnotit, nakolik jsou třeba ty zdroje kvalitní. Takže my tam hodně sledujeme, jo, jakým způsobem třeba postupovali při tom vyhledávání, jestli si vůbec dobře položili otázku na začátku a jestli potom třeba ty ať už výzkumy nebo analýzy, jestli jako použili správně, jestli náhodou už nejsou moc odvážní v těch svých tvrzeních, které o ně opírají a podobně. No. A ty máš vlastní kurz na kritické myšlení jako volně dostupný pro veřejnost. Plánuješ něco dalšího do budoucna v tomhle nebo v něčem jiném ohledně kritického myšlení?
Jo, já jsem hrozně rád, že se nám během minulého roku vlastně podařilo dokončit ten online kurz, který je docela jako rozsáhlej. On teda jako na seduo.cz vám ukáže, že má nějakých 9 hodin necelých, ale už mi tam jeden člověk psal, že sice jako je to 9 hodin jako videokurzu, ale dohromady, že nad tím strávil asi 15 nebo 16 hodin, že je to jako docela našlapaný, co se týče i potom nějakých kvízů, které tam k tomu jsou a podobně. Takže je to docela nálož. Já jsem tam v podstatě shrnul nějaký hlavní know-how, se kterým pracuju jako nejvíc, který považuji tak jako nejlíp, jako že se dá vzít a hned použít a dá se vysvětlit v rámci té platformy. Takže to je fajn, protože teď to spoustu lidí právě sledovalo doma v karanténě, protože to šlo docela i rychle dostat ven. Ale plánuji teď na to navázat vlastně knihou. No. Takže já teď využívám karanténu, zatímco ostatní koukají na kurz kritického myšlení, tak já už píšu knížku, kde chci shrnout vlastně nějaký jako základní princip právě kritického myšlení, udělat z toho takovou jako příručku, kterou si člověk může vzít a prostě ho provede řešením nějakého problému, který má, ať už je to, že chce být úspěšnější v práci, a ať už je to obchodník, který si chce navolat víc schůzek a mít jako... a mít lepší konverzi, nebo je to prostě někdo, kdo je nemocný a řeší, jako jestli není třeba nějaký lepší způsob, jak oslovit tu nemoc, kterou se snaží vyléčit, nebo je to prostě rodič jenom, který chce vychovat spokojený dítě, tak všichni jako potřebují prostě nějak se rozhodovat v tom, co budou a nebudou dělat a dojít k tomu, co teda funguje, co nefunguje. A ta knížka by v tom moc to měla právě pomoct. Jasný. A teďka se zaměříme na to hlavní, proč jsem si tady pozval do toho mého podcastu, a to je kritické myšlení. Jsi na něj asi jeden možná z největších expertů tady v České republice. Neznám moc jako lidí, kteří by se pyšnili tím, že jsou lektoři kritického myšlení. A moje otázka je, jestli si myslíš, že česká populace nebo obyvatelstvo České republiky a myslí kriticky, jakože v porovnání s ostatníma státama. Jo, tak já hlavně moje kritické myšlení mi říká, že já určitě nejsem nějaký expert na kritické myšlení. Ale jo, hrozně těžký jako takhle srovnávat jako Českou republiku versus jako jiný státy. Za první neexistuje žádný úplně test jako kritického myšlení, který by podstoupil lidi v různých zemích. A mohli jsme nějak jako úplně měřit, nějaký testy jako samozřejmě existují, ale zatím jsem nevěděl, že by bylo nějaký srovnání mezi zeměma. Většinou se dělá třeba srovnání nějaký mediální gramotnosti, kterou samozřejmě já jako vidím jako jednu z těch součástí, kde jako, nebo oblastí, kde se kritické myšlení dá využít. Jo, ale nějakým způsobem je specifická, takže často se třeba zmiňuje, že Finsko je takový jako příklad země, kde jako lidi právě málo věří konspiračním teoriím a nejsou moc třeba ovlivnitelný nějak, třeba i různýma dezinformačníma kampaněma a podobně, tam vysoká důvěra třeba v jejich vládu a podobně v oficiální zdroje. Ale jeden z důvodů, proč třeba, já teď my nevíme, jako jestli to ve Finsku je právě díky tomu, že jako jsou super nějak ve vzdělávání, nebo jestli to je hod tím, že prostě finština je těžká. Takže pro kohokoliv zvenčí, jo, třeba já nevím, pro Rusko, je potom jako strašně těžký tam jako vytvořit nějaký obsah, který by pro Finy byl zajímavý, zatímco třeba u nás v České republice se docela jako to vypadá ruský třeba hybridní válce jako daří. A spoustu lidí jim tom ještě jako nějak i pomáhá dokonce. A tím důvodem může být to, že oni asi třeba mnohem líp jako rozumí naší kultuře, dokážou líp jako ty svoje operace cílit. Takže to je otázka. No. Já nedokážu říct, jako jestli jsme na tom hůř nebo líp s kritickým myšlením, ale dokážu říct to, že máme všude jako všichni, včetně mě, jako hodně co dohánět a vždycky je prostě co zlepšovat. No. A spoustu lidí se ptá, na co je jako dobré kritické myšlení, proč bych měl jako kriticky myslet, když prostě takhle, no, jako... Proč bys ty jako řekl, no, proč podle tebe je důležité myslet teda kriticky? No, všechno, co děláš, tak děláš s tím, že od toho očekáváš nějaký výsledek. Jo? Když si bereš lék, tak očekáváš, že ti to pomůže vylečit nemoc. Když se rozhodneš
vést v obchodní schůzku nebo poradu nějakým způsobem, tak očekáváš od toho, že něčeho dosáhneš. A lidi mají různé představy o různých věcech, že myslí si, že třeba něco bude lepší než něco jiného. Problém je v tom, že tyhle ty představy jako často nejsou založeny na nějakých datech nebo důkazech. A vlastně kritické myšlení tě má přivést k tomu si položit otázky, jako co já si teda vlastně myslím. Mm-hmm. A hlavně, proč si to myslím? Jo? Na základě jakých důkazů to stavím? Jak já to vlastně vím? Jo? Jak jsem na to přišel? A uvědomit si třeba, že zdaleka toho člověk neví tolik, kolik si myslí, že ví. A přiznat si to, což je strašně důležitý. Nejhorší je si myslet, že jako víš. A přitom nevíš. Protože když ani nevíš, že nevíš, tak to jsou vlastně ty nejhorší věci, co se dějou. Jo? To je takový to, já nevím, třeba 2 roky zpátky v létě nějaký nigerijský šaman zkoušel zaklínadlo neprůstřelnosti a ono mu nefungovalo. Tak umřel. Jo? A on si myslel, že ví, jak udělat neprůstřelnost. Ale neuměl. Jo? On si to jenom myslel. Jo? On nevěděl, že neví. A tohle je právě to největší nebezpečí, že my, když jako nevíme, že nevíme, tak děláme hlouposti. Mm-hmm. Ale když si připustíme, že nevíme, tak teprve můžeme jít jako dohledat si další informace, zpochybnit třeba ty naše názory, které máme, a zjistit, že je to ve skutečnosti jinak. A dělat něco jiného, dělat něco, co ve skutečnosti funguje. Mm-hmm. A takže myslím si, že jako kritické myšlení v podstatě takový jako recept na jako úspěch bez náhody. No. Mm-hmm. A ty jsi teda založil si konferenci Krimiš, pokud se nemýlím. Tak já vlastně vedu projekt Krimiš, v rámci kterého organizujeme, jedna z těch aktivit je konference Krimiš, kritické myšlení a objektivita, kterou pořádáme každý rok. Jo. A na těch stránkách tam je takový plakát kognitivní zkreslení. A jestli bys tady mohl říct, jako o co jde, popřípadně dát nějaký jako příklad toho kognitivního zkreslení. Jo, ono těch kognitivních zkreslení, nebo v podstatě takových jako klamů nebo zkratek, kterých my se dopouštíme v našem jako myšlení, ono na tom plakátu jich je 16, jo? Ve výsledku je člověk schopný na Wikipedii najít několik set, jo? Tak my jsme tam jako vybrali pár takových jako příkladů, které jsou takový jako zajímavý a je dobrý o nich vědět. Takže jako kognitivní zkreslení je v podstatě to, kdy my něco jako, co vlastně mění v našem vnímání jako tu realitu, jo? Že právě nějak jako zkresluje. A mezi takovýhle zkreslení třeba asi to nejzávažnější nebo to nejvíc nebezpečný, o kterém mluvím nejčastěji, je třeba klam potvrzení, který spočívá vlastně v tom, že máme tendenci vyhledávat a přijímat informace, které nám potvrzují už ty názory, které máme. Mm-hmm. Ale průšvih je v tom, že my naopak máme tendenci odmítat a vyhýbat se informacím, které nám můžou ukázat, že se v něčem pletem, jo? Což je strašný průšvih, protože strašně důležitý je hledat to, kde se člověk plete a co nejdřív to opravit. Ale ten klam potvrzení vlastně je ta bariéra v tom, která nám v tom brání. No a potom třeba další příklad je můj oblíbený klam plánování. To s tím se určitě každý stotožní je, že si naplánuje, že třeba napíše nějakou seminárku nebo připraví podklady pro nějaký projekt a řekne si, hele, to mám, já nevím, za odpoledne hotový nebo za víkend nebo za týden. A potom je strašně překvapený, že uplyne tady ten čas, který si pro to vyhradil, ale třeba v půlce teprve. Tak to je vlastně naše tendence být příliš optimistický ve odhadování jako toho, jak dlouho nám věci zaberou nebo kolik budou stát peněz a podobně. A dobrá zpráva je, že se s těma kognitivníma zkresleníma dá do značné míry pracovat. Zase první jako krok je vůbec vědět, že nějaký existují. Zase stejně jako třeba s těma manipulacema v tom vyjednávání. Tak když člověk ví o těch kognitivních zkresleních, tak může vyvinout kroky k tomu, aby se s nimi nějak vypořádal. Takže já třeba vždycky dělám to, že vím o klamu plánování, tak vím, že když po mně někdo chce, jako, tak Lukáši, kdy můžeme očekávat třeba nevím, návrh nějakého rozvojového programu, tak já vždycky mám tendenci říct, jo, super, tenhle týden vám to pošlu, a vždycky se jako ještě stihnu včas zarazit. A teď si říkám, jako, nic mi přece nebrání v tom to udělat tenhle týden, ale radši řeknu vždycky, jako, hele, během příštího týdne vám to pošlu, jo, že to jakoby vynásobím dvěma, než něco slíbím.
A jo, v tu chvíli si říkám, jako teď to je úplně zbytečný, ale potom odejdu z té schůzky a najednou si začnu říkat, ježišmarja, to je tak dobře, že jsem si dal víc času, protože najednou mi začne docházet, teď já ještě musím poslat tamhle něco a tamhle jsem taky něco slíbil, že pošlu. A ještě mám tady, já nevím, webinář zítra, takže na to nebudu mít čas na tom pracovat a podobně. Takže jako ve chvíli, když se člověk jako uvědomí, jak tyhle ty chyby fungují, tak stejně jako si člověk může vzít brejle a díky dioptrím prostě spravit tu nedokonalost třeba svého oka, tak stejným způsobem může využít různý takovýhle nástroje k tomu, aby prostě napravil ty nedokonalosti, který mohl strpí náš mozek. No. A ty jsi tady mluvil, že je důležité ověřovat zdroje. Třeba když si čteme nějaký článek, například o tom, že Země je placatá, jo, všichni víme, že to je prostě... Takhle se pozná kvalitní zdroj. Ano, nejenom kdybyste třeba četl článek o konspirační teorii, jak byste si ověřil pravdivost či nepravdivost toho článku? Jo, tam je spoustu věcí, na který se dá koukat. Samozřejmě mě vždycky u toho textu zajímá, kdo to napsal, a vždycky přemýšlím nad tím, na základě čeho třeba staví ty svoje poznatky, jo, jestli se tam doberu k nějakým zdrojům, odkazům. A důležité je si je proklikat, že konspirační weby už taky zjistili, že jako když tam dají spoustu odkazů, tak samozřejmě to bude vypadat hrozně jako poutavě, ale často, že jsou odcitované věci, které jsou třeba jenom vytržené z kontextu, nebo dokonce ani nefungují třeba ty odkazy na ty původní zdroje, nebo se v tom původním zdroji píše úplně něco jiného, nebo ten zdroj ani neexistuje, je to vymyšlená instituce třeba. Jo, to je strašně jednoduchý tyhle ty triky jako udělat. Takže tohle jsou jako věci, které jdou jako rychle zkouknout, ale v zásadě nikdy jako nemůžete ověřit ten zdroj čistě na základě toho zdroje samotného, protože to byste museli věřit, že ten zdroj mluví pravdu. Vždycky je potřeba to jako konfrontovat ještě s nějakýma dalšíma zdrojema, takže já kolikrát ani nejdu z té pozice toho, že bych se podíval na nějaký zdroj a řešil jeho důvěryhodnost. Já spíš začínám vlastně tou otázkou, když řeším teda nějaký problém, nějaký téma, třeba mě zajímá, jestli teda jsou tady u nás aktivní nějaký, já nevím, cizí mocnosti, a jestli tady podnikají nějaký operace, tak si třeba řeknu, OK, tak chci si na to udělat nějaký názor. Tak kde bych měl vlastně začít to hledání, kde bych měl jako, co bude takový jako nejkvalitnější zdroj vlastně. Jo, a vlastně spoustu zdrojů, se kterými se člověk setká, že k němu přijdou sami, tak jsou velice nekvalitní, jo, protože těch je hodně, ty je jednoduchý vytvořit, ale těm kvalitním se vlastně člověk musí spíš jako nějak prohledat nebo proklikat sám. A musí jako být velice cílevědomý v tomhle tom. Takže třeba jenom abych dokončil ten příklad třeba s těma cizíma mocnostma, tak třeba já si myslím, že asi jako takový nejlepší zdroj na tohleto je třeba výroční zpráva naší BIS, Bezpečnostní informační služby, která má vlastně v popisu práce a pracuje na tom týmy lidí, který to dávají dohromady. Ona ta zpráva teda je jenom částečně odtajněná, takže není úplně konkrétní, protože tu konkrétnější verzi dostává nebo má k dispozici jenom vláda. Takže, ale i z toho si člověk může udělat docela dobrý obrázek o tom, co se jako u nás děje. A takže takhle jako nad tím přemýšlet, jo? Zase samozřejmě to je jenom jeden střípek z té reality, ale vždycky mě samozřejmě zajímá, jako, vždycky mě zajímá, jestli ten člověk má jako důvod klamat a jak velký důvod může mít. Jo, pokud je to politik, tak bohužel politikům já třeba moc nevěřím, protože ty mají zájem v tom být znovu zvolený a mají nějaký zájmy, za který kopou, ale mnohem víc třeba dám na nějaký, já nevím, nezávislý odborníky, jo, zase, ale jakmile ten nezávislý odborník něco prodává, tak už není tak nezávislý, jo, takže třeba spoustu stránek, který jako třeba šíří dezinformace o očkování, tak mají e-shopy, na kterých si potom můžete koupit různý jako detoxifikační kůry a podobně, no tak to jako asi není moc důvěryhodný zdroj, když jako vydělávají na tom, že se lidi bojejí jako očkování nebo nějakých, já nevím, vedlejších účinků a podobně. Jo, takže tohle jsou otázky, které si člověk může položit a jo, někdo řekne, že je to selský rozum, ale spoustu lidí používá ten svůj selský rozum k tomu, aby si vlastně obhájili, proč tady těm stránkám třeba věřit. A to kritické myšlení o nějaké systematičnosti, no. Být prostě jako v tom důsledný, nepodléhat právě třeba tomu klamu potvrzení, nevěřit jenom tomu, čemu chci věřit.
vlastně si nastavit pravidla hry a podle toho potom ty, ty zdroje a informace vyhledávat. Mm-hmm. A když v dnešní době je celkem snadné napsat na, na internet prostě nějaký článek, já nevím, teďka mi třeba napadá, že a, takový typický, že vakcíny způsobí autismus. Je to úplně nejlepší napsat, děláte nadpis, dáte nějaký prostě obsah a potom dáte třeba falešní zdroje nebo prostě a, falešní instituce a takhle. Tak jaký jsou podle tebe jako nejlepší a, zdroje na čerpání těch zpráv? Třeba jako obecně, když si třeba chcete podívat, co se stalo ve světě nebo takhle, tak jaký jsou podle tebe teda nejlepší zdroje? Jo, já to strašně nerad říkám, protože já vlastně jako se snažím vždycky lidem vysvětlit, jako že kritické myšlení není, nebo jako já si říkal, já jsem teda jako se považuji jako za nějakého jako lektora kritického myšlení, ale jako mojí rolí není jako lidem říkat, jakým informacím mají věřit a jakým ne. Jako já vnímám tu svoji úlohu v tom lidi naučit to jako rozpoznat sami za sebe, jo? Takže už jenom to, že jsem vám řekl, jako, že výroční zpráva BIS, jo? Jako, mm-hmm. že je teda ten kvalitní zdroj třeba, kam si jako pro tu informaci dojít a, mm-hmm. a není dokonalý samozřejmě, žádný zdroj není dokonalý, ale ve srovnání s těma ostatníma určitě jako vyčnívá. Tak jsem vlastně udělal chybu, jo? Ale já jsem na tom chtěl jenom ukázat vlastně na tom mm-hmm. příkladu, jako jak ten způsob toho myšlení funguje. Takže já samozřejmě mám předplacený nějaký média a klidně jako řeknu, jaký, ale chci jenom jako spíš tady předeslat to, že je to jako na každým a každý vlastně sám by měl jako zhodnotit, jaký média bude sledovat. Měl by zjistit, já nevím, kdo třeba ty média vlastní, mm-hmm. jaký v tom může mít zájem, a jak to se to může promítnout do toho zpravodajství toho daného média. Jaká je tam třeba kvalita toho zpravodajství, jo? Jestli opravujou chyby, uvádějí na pravou míru, když se nějakých dopustí, jestli se za tu chybu třeba omluvějí a přiznají. Jo? Spoustu dezinformačních a tady z těch manipulačních webů vůbec třeba nemá rozdělený jako různý rubriky, že vůbec nerozlišuje mezi názorovými článkama a zpravodajstvím. Jo, tak už jenom třeba to je jako velká červená kontrolka, která by se měla rozblikat. Nedozvíte se, kdo tam píše ten obsah často, kdo to financuje, kde se berou peníze. A takže určitě bych sledoval nějaký média, kde tyhle ty informace máte. A já třeba hodně poslouchám třeba podcast Deníku N, Studio N, se jmenuje ten podcast. Mám předplacený Deník N a tak třeba tam si jako často chodím pro články. A zase neříkám, že je to dokonalý médium, ale jako hodnotím ho třeba osobně vysoce. Mám rád aktuálně CZ. Mm-hmm. Rád sleduju třeba DVTV, když tam to není úplně jako zpravodajství, že jo, tam jsou rozhovory s různýma lidma, tak a tam často jo, musí člověk hodně jako zapojovat kritické myšlení u některých, takže jak říkám, není to o tom, co sledujete, ale proč to sledujete a jestli jste si to jako dobře zhodnotili. No? Mm-hmm. A poslední otázka na závěr. A máš raději nudle s mákem nebo těstoviny? Ale těstoviny. Ne, pardon. Tady je těstoviny s mákem. Tady mám překlep. Máš raději nudle s mákem nebo palačinky? Ty jo, palačinky. Já jsem asi víc. Jsem asi víc na to sladký. A nudle s mákem mám nějak spojený, nevím proč, se školní jídelnou. Přitom se nemůžu moc vzpomenout, že bych je tam někdy měl, ale nevím, nějak mi to tam jde. Jde do toho. To byla taková otázka, kterou dávám každému, s kým dělám rozhovor. A jak ti to vychází zatím? Zatím všichni mají jako palačinky radši. To je jaký divný. Jeden jediný má raději jako nudle s mákem. A tam je tak jako 50 na 50, ale raději jako všichni palačinky. Tak. No nepřekvapuje mě to. Nepřekvapuje mě to ani trošku. A kde ti teda mohou třeba lidé najít, kdyby se chtěl třeba zajít víc o kritickém myšlení nebo třeba o tobě, o tvých akcí, o tom kurzu online? Ale nejvíc aktivní jsem na Facebooku a na LinkedInu.
A tam asi dávám nejvíc obsahu, protože jsou to sociální sítě, které tak jako jdou nejvíc, jako, nejvíc vstříc tomu tam vytvářet nějaký obsah. Snažím se teď třeba, jsem nově i na Instagramu, takže klidně sledujte na Instagramu. A osobně třeba rád sleduju Twitter, ale nejsem tam za stolik aktivní, protože u nás to v tom úplně nevidím zase takový smysl, ale i tam občas jako něco dám, takže jako jsem asi, kromě asi TikToku teď nový, na všech těch hlavních sociálních sítích. Jinak samozřejmě, kdybyste chtěli sledovat novinky o kritickém myšlení, tak i spravuju stránku na Facebooku krimišáckou, takže když zadáte kritické myšlení hashtag krimiš, tak můžete sledovat stránku, tak tam dávám vlastně novinky, které se týkají vyloženě kritického myšlení a online kurz je na seduo.cz. Super, já děkuju za tenhle podcast. Hele, já díky za pozvání. Mám teďka úplně strašně moc myšlenek, na kterým mohu přemýšlet a dozvěděl jsem z toho strašně moc o kritickém myšlení a o tom, jak přemýšlet vůbec o čerpání zpráv a takhle. A ještě na závěr, teda děkuju všem, kdo doposlouchali podcast až sem a můžu to sdílet na svých sociálních sítích. A zároveň chci poděkovat dvou startovačům zatím, Martinu Petruchovi a Oliveru Solenskému. Tak teda třeba se někdy uvidíme, třeba na konferenci Krimiš. Super, díky, budu se těšit. Tak ahoj.